No, Milostratovalo, tak koho uvidíme jako prvního? 8-4-4, Laura Tegarová, je tam tak. Laura na výsledný míl, já se budem si myslím, že to měla Škoka, ještě Radek Houška, tady blíž ke mně, tam výstupě. Točivý kopek, kdo vesel ke mně, stále na místě první, je to Laura Tegarová, Slovan Bohnice. Na místě druhé domácí, Mijaro Škotová, zvenku to je Radek Houška, dále tam je Míja Šantová, závodnice z Brna, na místě pátém, Zuzka Čubanová, Benátecká závodnice. Točivý kopenku, všichni nám to snad ustane na těch prvních pozicích. A tady my se podíváme dál na tu šestku sedmičku. Takže tam je Zuzana Čubanová, dále tam je Vanessa Tománková, Jedince Drobných a Mene Žudačová a státní půlena uzavírá Beata Libánská, Cíla Arvinka, tedy Laura Tejmarová, Slova Bohnice, Mijaro Škotová, Bikrosku Řepy, Radek Houška, Bikrosku Řepy, Míja Šantová, Brno.